Já diváky vítám v bonusové části, kde budou takový dvě pepper otázky. Ajaj, to si dám. Ale první. Dám si ločka na to. Tak dej si, na tohle si dej ločka. Přesně na tuhle otázku si dej ločka, přesně tak. Ajaj. Kolik jsi měl na prvním bratrském půločku? Co se tam dělo? On teda, já to musím uvíct, protože on nikdo moc neví. Mě to zajímá z tvojich jako na prvním Brothers Campu tam vznikl nějaký nějaká roztržka mezi tebou a Arnoštem. Co se dělo? Tam nebyl ani hejt, ani roztržka. Tam spíš bylo, jako vznikla uklidnění situace takový. Jo, uklidnění situace. No. Co se tam teda stalo? Já to osobně fakt nevím. Nic jako velkého si myslím, jenom jsem chtěl zničit jeden rail, protože jak jsme jako pili pivka, že? Taky si zdal bylo trošku víc. A prostě jak nemám rád raily, víš, obecně nejezdím moc raily. Uh-huh. Protože to je prostě překážka, na který jsem si jednou ublížil prostě strašně moc, ale prostě nemám rád, nesnáším raily. No a jak jsem byl trošku v podnapilé, tak jsem mu tam chtěl jeden railíček, víš, odstranit z jeho, jako z toho plácku, jak tam mám, víš. Nádrže. No, Arnoš prostě nechtěl, aby ten rail, on chtěl, aby ten rail zůstal, já jsem chtěl, aby ten rail šel pryč, a tak jsme se nedohodli. Jako jak nedohodli, to jste se tam jako hádali, jo? No, tak trošku. A jak to skončilo? Ne, jako skončilo to dobře, asi myslím, jsme se domluvili na tom, že ten rail tam zůstane. Takže Arnoš ti řekl, ten rail tady prostě zůstane. Ano, ano. A Vili, jo, tak. To ne, tak já jsem pak pochopil, že to je asi blbý. Jo. No ne, protože já nevím úplně detaily, ale sám nošel jsem se bavil o tom, že jste tam měli něco a říkám, co se tam jako stalo? A on, hele, prostě to je jedno, to no, neřeš. Jasně, prostě tam, víš, prostě ten rail nemám rád a už jsem byl trošku v ráži, tak jsem ho tam ani nechtěl mít jako na tom spotě. A on byl jako přivrtaný? Nebo on je přivrtaný. Ty jsi ho vytrh normálně? No ne, nevytrh právě. Nestihl to? Nestihl jsem to. Takže shoutout těm, co tam vrtali ten rail, že to nestihl. Dobrá díra. Dobrá díra. To je bylo tak čtyři dobrý díry. Jo, a takže tak, jako vidím, jako sranda samozřejmě, víš, jako skateová sranda. Jo, vlastně, tak na Brazilském půl vždycky, jako. Jo, i to minulé bylo dobré docela. Mrzí mě, že jsem nebyl teď na podzim, to mě nevyšlo, jsem musel být jinde. Ale stejně si myslím, že ty letní musí být super. Jako lepší, víš, než ty podzimní, že máš úplně horko a jdeš do mě. Tak a víš, co teď vůbec chystáš? Bavil se s Zurou? No právě jsem nebyl na tom posledním, teďka na podzimu, takže nevím. Nevíš. Já tady tomu teďka udělám trošičku reklamu, ale bude to 4 dny vlastně už festival. Jo. Neblázni. Hele, ale trošku mě to tako dávalo smysl. Ale nemůžu vlastně říct víc, protože Arnoš by mě... Protože ono to taky řek, jednička že tam vypadala nějak, dvojka už tam byly jako stany, větší prostor, jako víc možností. A jde nahoru. A teďka ty vole, tam bude ještě něco. No, to si píš. Bude tam nějaké rap? Uvidíš, všechno uvidíš. Vlastně tam byl teďka rap. Mohl bys tam vystupovat? Kámo, že bych tam dal ten song. Ty vole, že bys tam dal ten song. Kámo, tak to napíšu, okamžitě píšu, až tady dotočíme, píšu Arnoštovi, že jsi mě říkal, že tam chceš dát ten song. Ne. Já ho nejdřív musím dokončit, jo. To je gro všeho. Ty vole, to bude na jaře, to stihneš snad, ne? Ty vole, no já doufám. Zuris se tady, vole, zavázal, protože v bonusu jsem po něm chtěl, ať dá rap, ať dá freestyle. Mm-hmm. A zavázal se, že další rok přijde a dá ho tady. Co ty dáš freestyle? Tak on rapuje jakoby poměrně díl než já, že jo. Jo, že 4, 3, 4. Má skills? Tak ty vole, mám jeden text, tak když ho tady dám, to všechno bude venku, to nemůžu. Jo. Ale tak nějaký vole, co třeba ještě nebyl venku, bys mohl dát. Co nebylo? Ti pustím beat na mobil. Ne, to ne. Já mám to u toho skateboardingu tady. Jo, ok. Tady tým pořadu. Ale druhá otázka. Já, nebo hodně lidí mi to tak potvrdilo, já to třeba tak úplně nevnímám. Ano. Ale vnímáš ty hate? Vyloženě hejt mezi Skate Rockem a Boardmagem? Skate Rock a Boardmag. Jako přijde ti, že tady jsou dvě party? No, jako jsou tady dvě party, že jo, ale jaký mají vztah, jako přímo to nevím, že jo. Protože ale hodně lidí... vypadá to, že jako asi spolu nejedou jakoby jednu hru. Jako... Nebo jak to říct? Víš, spolu třeba, že... Víš, že komunikace asi nějak jako
nefunguje. Není to škoda? To jsou dvě velké média v České republice a měly by se spíš spojovat, než rozpojovat, ne? No, minimálně by měli spolu komunikovat nějak jako rozumně. Já samozřejmě nevím, jestli spolu komunikují nebo nekomunikují. No, já taky právě, já do toho moc nevidím, víš, jako do těch větších věcí nebo vyšších věcí, jakoby, nebo vyšších věcí, prostě to je médium, kterým se moc nepohybuju, prostě to řídí Mírek, že jo, ten Boardmark a pod Toma Lang, že jo, pod tím. No, a prostě nikdy jsem se nějak s ním o tom nebavil pořádně, jako co děláš ty a co děláš ty, takže nevím. Já právě, že skrz to, že ty tam máš vlastně značku, tak třeba budeš vědět nějaký věci, jako jak to je, nebo jak se to... Ale já vůbec tady do toho nevidím, víš, jakoby vím, že oni, Jilank, jakoby to je Česká asociace skateboardingu, že, takže nějaké vztah asi musí mít, ne, skrz závody a tak. Ale jak ty závody nejezdím, tak prostě nevím, tak to je zevnitřku. No, protože hodně lidí říká, že ten hate tady jako nějaký je. Já to teda jako nevnímám, ale přesně proto, že se v tom jako taky moc nepohybuju, takže nevím. Hele, tak ono je to logicky, že jo, tak prostě oni mají nějaký kus trhu, oni mají nějaký kus trhu, jo, jakoby skateový trh a nevím, co ještě. No, to všechno. Hlavně skateový. A jak spolu komunikuju, nebo jestli jim to vadí, že někdo prostě prodává stejné věci jako on, nebo jestli má jiné věci, to fakt nevím. Prostě tady jako jasně, to bychom si museli pozvat Mirka Kvapila a Honzu Lankaše a zeptat se jich, to chápu, ale jako jenom jak to vnímáš ty, jak takže nevnímá. Já, nevím, no jako spíš jakoby za mě, já jsem pod tím Boardmagem, tak bych asi na to odpověděl. Jasně. No, protože, že jo. Já jsem v týmu Boardmagu. Protože já se bavím spíš s něma, že jo. No, jakoby, jasně, jo. Takže jsem v té partě a... Ale hej, to jako, je to takhle od nich jako... Si jako moc lidí jako nevydávám, nestýkávám se s něma, že a podobně, takže... Michal Galík jakoby je s něma, že Pašik jakoby je taky od nich, že já s nimi se normálně bavím, takže jakoby mezi náma tam hej žádný není, jasně, že jo. Ale jakoby oni jako prodejní mašiny, to nevím, to fakt nevím. Ale určitě tam asi bude nějaký tlak. A jak třeba vnímáš to, že... Já chápu, že s těma lidma neskejtuješ a že vlastně ne to, ale bavili jsme se tady o Martinovi Pekovi, který je vlastně tvůj kolega, ale to říkám fakt v uvozovkách, protože jak říkal, všechno máte individuální, co se týče nějakého jako sponsoringu nebo propagace té značky. Ale jak vnímáš třeba to, že točí ty videa na YouTube, jak to na tebe? Plánuješ třeba taky něco takového? Já bych to jako úplně neutáhl. Ale jako vždycky mě bavila ta možnost jako mít nějakou rubriku, to není úplně špatný. Ale záleží tam taky jako jaký content a jak jako intenzivně to jako tam dáváš, no, nebo co tam dáváš, že jo. To je prostě rozdíl, jako je mi super, jako rozjet nějaký třeba kanál youtuberský nebo i Instagram, taky dobré jako udržovat, ale jakoby jak moc to tam cpeš a co všechno tam cpeš, jo. Jako lidi nemusí úplně vědět, co mám na oběd, vole, a co jsem si koupil včera za boty. Víš, to už je přeháňka prostě. Jak bych to bral spíš nějak funny, víš, nebo něco jiného, ale... Nic proti tomu nemám, ale prostě... Na co se nechci dívat, na to se prostě nekoukám. No, protože my jsme tady i právě ze Zuru jsem probírali to, že... Je youtuber a youtuber, že jo? Jsi to strašně obkecal, že? Politik. Úplně politika. Yeah. Ty budeš dělat marketing v té hale, co budeme mít? No. Tak ty vole, jsi vole marketingové úplně jinde, než mi všichni ostatní, vole, z Vodafonu. Hele, já strašně být... miluji, ale kámo, marketing byl nejlepší předmět jako na vysoké škole, co jsem měl. No, tak až půjdeme... jsem miloval tu učitelku a normálně jsem chodil dvakrát na jednu přednášku, když jsem něco potřeboval vědět. Tak počkej, je otázka milovat učitelku a mít rád marketing, bo tak... Hele, jako by... tak jsem to nemyslel. Já mám prděl. Ale byla jako dobrá, i tak. Ale ne, o čem se tady bavíme? Jako nejvíc mě fakt jako z vysoké školy byl marketing, co mě tak zůstalo v paměti a... V srdci. No, tak říkám, až budeme mít halu, tak já ji postavím, ty budeš dělat marketing, není problém. Budeš tam provozovat kavárnu, že jo, točený Radegas 12, to je jasný, to není reklama, to máme rádi. Radegas je super. A... Kozel je taky super, ale. No, jako, hele, mně to je jedno. Dobře, tak jo. Jo, já nejsem na nějaký takovýhle ty škatulkování do značek, se napiju, co teče, takže jako, já jsem ještě ze staré doby, víš. Ale se vodu bys úplně nepil, ne? Já piju vodu, ty vole. Jo, tak nic.
Ty blázen, ty a to poznáš jako špatný pivo od dobrýho? Jo, to zase může, no, jo. Ale jako nemám jako nějaký vyhraněný, že... Jo. Tak právě v té hale, v té hale bude kafe, to nechám na tobě, kafe moc ne... Jako mám rád kafe, mám rád kvalitní kafe, ale to nechám na tobě. Pivo to si tam dám Radek, ty budeš dělat marketing, Ondra tam bude natáčet videa, že jo, to je jasný. No, tak jak v Berixu je ten, tak no. Taky bude natáčet. No. Co ještě? No to je všechno. A to já to postavím. Teď už nám chybí jenom ty desítky milionů a můžeme začít. A já bych si to představil v Holešovicích ještě tak mimochodem. Mm-hmm. V Holešovicích, jo? No. Na výstavišti někde. Tam je taky fancy, že? No, tam je takový, víš co, v létě můžeš otevřít, si to představuju tak, že máš prosklenou jednu stranu, skoro celou, která jde v zimě, ale zatáhnout. Vím, já mám stejné. A normálně to otevřeš a bude to i venku. Jakože budeš moc projet... Jaký francouzský okna větší, že? No. Jo. To je hodně fancy, kámo. Pojďme jim dělat kameru a pojďme se o tom fakt pobavit. Tam by bylo normální lidi jak svině. Ti říkám, tam by prostě... Tak jsem měl celý hlavy. To potřebuje jenom tak 25. Jako až jako větší projekt, jako takový nějaký. No tak to... Přeci nebudu dělat černák znovu, tyvo. Tak dělej, vstávej. Tak jdem na to? Jdeme tam. Ještě jednou. Teď vážně díky moc, že jsi přišel, fakt já jsem rád, že jsi přišel a že jsme se tady mohli pokecat. A já doufám, že to, co všechno chceš, tak ti vyjde. Těšíme se na tvůj part, na které já se mimochodem fakt na něj těším, protože vždycky zajímavý skateboarding a vždycky mě to bavilo. A já se zítra budu těšit na to, že budeš točit koně. No. Na to se spolehní, brácho. Já vím. Děkuju moc za pozvání. A já se doří tobě i rubrice. Yes. OG. A vy jste teďka viděli bonusovou část s Danielem Platanovem. Já říkám Danielem. Ale... Dani, jak to mám říct? Daniel? Máš řekni D-Plat. Oh, motherfucker, D-Plat. Yeah. A vy sledujte další díly. Myslím si, že se máte na co těšit, protože máme tam zajímavé věci a bude toho víc. Těšte se na to, děkujeme za sledování a ještě bych chtěl říct, potřebuje víc čísel. Takže se snažte. Smutný konec. Cink. Ne, to právě není o penězích. Ale ještě jednou dík moc. A vy se mějte. Čau.